Dobrý večer, dámy a pánové. Dnes uvidíte nevídané, uslyšíte neslýchané a celkově to bude magický večer. A ucítíte. Necítitelné. Ne. No jo. Kurňa. Nečichatelné. Nečichané. Ty vole, no. No, nevím. No. Nicméně, chci vám představit jedinečného, kouty ověnčeného, nejlepšího streamera na této scéně. Ano. Je to on! Je to on! Jsem to já, baby! A já bych vám chtěl na oplátku představit nekorektního, sprostého. Ano. Já představit nepotřebuju, mě zná každej. Kde je Hotfart Striko? Če je Hotfart Striko v průběhu večera? Stejně jako v průběhu večera můžou přijet hasiči. Někdo může zjistit, že na 200 je nový, prostě novej alertíček a spoustu dalších věcí, které se mohou nebo nemusí stát. Melichar poslal žido, no. A to co je? To je dono od žida. Dobrý, ok, skvělý. Je ta pozemí, prosím vás, smrná. Nové dono alerty. Dobrý, funguje krásně. To je ono. Je ta pozemí, prosím vás, smrná. Neptal jsem se, jestli byla v lednici. Přesně, neptal jsem se, jestli byla v lednici. Já nevím, na co se ptal. To je tvoje hláška, ty idiote. Protože si nepamatuješ, co se dělo v tomhle alertu? Pamatuješ si, že tam vůbec seš na tom alertu ty? Jako viděl jsem to, ale jako... Já nevím, já tohle fakt nevím. Jak si pamatuješ, že se to odehrálo? Jak jsme se dostali k tomu alertu? Co tam teďko, co je teďko je na těch 200? Jak si myslíš, že jsme se k němu dostali? Nemáš páru? Není to jak si pro mě přijel a pak jsme jeli k tobě. Hrnek mě nezajímá. No právě, že jsme ale nejeli ke mně, že jo? Jenom polštář Viktorky. Právě. Jako nabral jsem tě, to máš pravdu, no, tágem. Ale nejeli jsme ke mně, že jo? Ne, no. My jsme jeli někam, kde mají Plzeň, ty vole. Jo, já vím. Pozdravuje tě tady Detail. A Detail, teďko 3 streamy v řadě. Tady měl u mě top dono 10 000 korun českých. Co znamená? Já to neviděl, kámo. Co to znamená je, že to definitivně ho nemáš bejtit. Už je úplně vyšťavený. A co děláš teďka ty? No já... Já chtěl jenom slušně říct, hele, já to neviděl a bez důkazů. už je široký. Široký, vidíte? A to bylo jenom na videu, teďka ani nepotřebujeme video. Víš, Ráďo, že dřív na tom alertu si nebyl ty s touhle stejnou hudbou? Ne. Vole. Ale já ti ukážu, kdo tam byl původně, protože jsi určitě neviděl ty video, protože jsi takový můj normík malej. Já nevím, co je normík, ty vole. Původně tam bylo totiž tohle. Jak si se vlastně jmenuje? Vláďa? Dej to je teďka mým na Ukrajině. Ty, ok, Ráďo, dneska bez politiky stream, ok, chci apolitický stream, co ty na to? Ten máme skoro vždycky. Já s tebou definitivně. Přesně tak. Napiješ se a hele, taky to klasický, přijdu do hospody a hoši, dneska žádná politika. Po 3 panácích. Vidím, jak tam takhle držíš toho dědu, ty vole. Ty komouši, ty vole, jak to můžeš říct, Vlastíku? Ty si pod nima žil, vole, jak to můžeš říct? Rádio, co si myslíš o situaci v Xinjiangu? Ohledně porušování lidských práv Ujgurů ze strany čínské komunity. Ne, nic si o tom nemyslí. Přesně tak. Vůbec nevíš, kde to je. Co se dneska hraje? Zdraví Erny. Dneska se hraje takzvaná hra koziček. Hra o kozičky obou strany na polštáři. To je zase reference na mě, že za chvíli budu moc namačkat ze zádu. Ne, fakt ty, ne. Fakt, to bylo na ty nemáš rád tlusťochy. To bylo na ten polštář, ty vole. Já si to beru hrozně osobně teďka, no, všechny tady ty útoky na tlustý. Já jsem nevěděl, že jsi tak citlivý na to, že jsi tlustý prase. Hail to the king, baby. Tak jenom pupek. No to, ty vole, za ten se stydím, kurva. Tak za bradavky nebo za pupek. Já ukážu prdel. Ne. To je nový job. Nebude Twitcher, ale bude tester erotických pomůcek. Pane, na tom erotikonu, pane Oravec, hele, tohle z toho je zhruba jako prostě po zápěstí. Dobrý, a máte něco po rameno? Viděl jsi? Já jsem se odhalil, vypni dobrý, webku! Dobrý. Ty vole. Ty krávo, když by mě mohli poznat na ulici ty lidi. No právě. Ráďo, je úplná tma, co se stalo? Ty kokote! drž hubu. Já si rozsvítím, já mám naštěstí kameru. A prst strach uděláno. Já se nebojím. Ty dveře s X-kem ale vzadu, ne tyhle. Zkus to tady jít. No dobrý, ale kurva rád! To je mrtka. Jsem se napít do prčic. Když si to nenaliješ, tak já neodehraju ani tu jednu hororovku. Konečně jste viděli, jaký já jsem sráč. Pojď. Ty jsi idiot, ty jsi dal úplně vrchovatou. Já se s tebe posedu. Nedomluv!
Ty jsi píčus. O, to už dolejem. Ty jsi úplnej kokot, ty jsi úplnej píčus. Koukni to dolejem. To si děláš prdel. Čum na to, tam už je jenom takový cumál, ale to já pak dopiju. Dej si ho teď hnedka do pusy a pak dej toho velkého panáka. To je čurák, on to fakt dělá, čum na něj. Tak pojď na to. On exnul tu lahev a pojď na sušina, ty vole, počkej, na ústníma, na malýho ušiho. Namate se, mate si, ty vole, ty dneska jedeš. Nerozlij to, ty geji. Jak jsi mě to nazval? Jak jsi mě to nazval? Fuj! Ah! No ale že jako otočí doprava, protože ty dveře jsou vpravo. Samo se to otočilo zpátky. Ty... No do prdele, kurva! To je sračka. Bohuš Matuš taky zná svoji Lucinku od narození. Ty vole, přes... Moment, já fakt znám Bohuša Matuša a tu jeho 17-letou Lucinku. Ale ty vole, jako mě rozsekal ten... Dobrý, přečetl jsem si to na zprávách. Ale tam bylo tak vtipný, jak on pronesl tu větu. Když Lucinka udělá maturitu, udělá mi další miminko. Ty vole! Počkej, to tam bylo! No to řek normálně. Jako kurva, ty vole. Jako přesně tak, kurva, ty vole. Myslím si, že by mě takhle motivovala Denisa. Jo si. Udělej maturitu a uděláme miminko. Udělej maturitu, ať si děti nestydějí za tebe do prdele, vole. A kdo je tatínek? Hele, toho jste ještě nevěděli. Držubu. Třeba i malíři to mají těžký. Já nejsem malíř. No jestli jako mají malovat černou, tak nejsem, jo. Nejsem malíř. A teďka už nemůžeš říct prostě. Černý nátěr. Musíš prostě říct. Prosím tě, Laco, mohl bys to natřít? OK. Cože? No jasně, jednou přejdu do Sudet a hned se mám odsunout. Tak ale jo. Není moje jméno Herr Fischer, abych tady kurva trpěl nějaký tyhle ty slavský náplavy, vole. Asi to bylo na N, ale to definitivně byl vypnutý mikrofon, Ráďo. Já bych se v tom... Má to 4 písmena a je to nejstarší pracovní nástroj. Dobré, tak jo, chat, děkuju moc. Myslím, že ty nemáš žádnou interakci prakticky se svým psem. Mám. Vždycky jí donesu žrádlo a zbiju jí. Ty! Ne, dělám si srandu, žrádlo jí nenosím. Já to mrdám. S těma drinkama radši zpomalte, nebo budete brzy nacucaný jako já. Ježiši, mami, buď sticha, by spát. Ty nechápeš ten vtip? S těma drinkama radši zpomalte, nebo budete brzy nacucaný jak já, donatnul křižník Moskva. Ok, beru zpět. Ty jsi špičus. Ty jsi úplnej kokot. Dobrý. Ne, už ne. Škoda, že takové dilema musíš řešit Šašek se základkou a Zedník. To je takový píčus. To je takový zmrt. To je dilema, ty vole. Jako resetneme ty prachy na charitu a dáme tam víc, anebo prostě pravidla jsou jen... Ty seš koko. Přečti si doma. Já myslel, že sem chodíš rád! No a tak jako... Když dostanu prachy... Ale no tak, Vojtěšku, teď víš, že já bych tě měl rád i bez peněz. Tady, jinak nic. Dobrý, tak jo. Sklidniš mě? A no, já tě schladím, přijedu hasiči, já pustím Ghostbusters a vystříkám ti tady. Čet, loučíme se. Děkuju moc. Vychrápejte se dobře. Dobrou noc všem lidem. Včetně Martěsa. Pozdravte a za 8, 7, 6, 5, 4, 3, je tam nájezd. Bum.